Tak další švýcarské hodinky. No. Nové elektronické zapalování od Uliho. Původní magneto, co tam bylo, mělo slabý magnet a celkově byl v hrozném stavu, odstředivý regulátor nefungoval. Nechtělo to startovat teplé, držet volnoběh. No. Tak seřízené karburátory, zapalování. Jak švýcarské hodinky. No jinak tohle je R50 ze 69. roku. Je to americká verze, takže to má klasickou vidlici vepředu. Nemá to kivku. Jedno sedlo, má to teda Fagusu sedlo, nemá to Denfelda. Vývoz do Anglie, tachometr v mílích. Tak.